tak. Ale... Když máme ten lepší luk, tak to by možná stálo za to si ještě doběhnout tady zpátky k táboru. Výbušné šípy, no ty běžně na sportovních lucích, jako. 650. Zatím ušetříme. A jinak, jak jsem říkal, že TPSko hru snad teda jedině a pouze na konzolích, nebo spíš radši teda s ovladačem než s klávesnicí, tak určitě se to hraje líp na tom ovladači, ale má to jednu velkou nevýhodu a to míření, což my jako PCčkáři... no, tak to mi nevyšlo. Ale PCčkáři jako jsou zvyklí zamířit okamžitě. A možná jsem jenom poleno, ale prostě dvěma páčkama mířit. Ne, že by to nešlo naučit nebo něco, jo, ale... že by to byl extra nějaký komfort, to se říct zrovna nedá. Přivolat Víta. Čili on ten zážitek může být stejně dobrý s Razrem, Nostromo, jako s tím gamepadem, ale já nevím, prostě když hlavní postavu vidím jako zezadu, čili third person shooter, tak mi to nějak blíž sedí těm konzolím a takže jak jste si mohli všimnout, tak na konzoli to nehraju, ale aspoň teda mamo, jsem si na to vzal ovladač z Xboxu. Granátů máš moc, jo. Asi málo granátů jen. Samozřejmě tamhle už to nejde a tady jo. Už vidíme i skrz zdi, co je potřeba. Kešky. Knížky.
A taky to, že už tady nic dalšího není. Musím taky říct, že jsem docela překvapený, ale ne, tímhle taky, ale docela příjemně překvapený, že počítač zvládá Tomb Raidera na plný detaily. Ve Full HD, ale hlavně s tím frapsem, protože když jsem to hrál poprvé bez puštěného frapsu, tak no, neměl jsem z toho dobrý pocit, jsem si představil, jako k tomu pustím a že to se ani nehne. A ono skoro naopak. To má být. No proto. Ono naopak, ta teplota je nižší. Což si nějak neumím teda moc vysvětlit, ale důležitý je, že to tak je prostě. Nebo ty. No, já si začínám všechno nějaký víc myslet, že prostě jak je vyprovokujete, nebo zbudíte nějaký rozruch, tak se lusk a naspawnujou další.
tam ještě doskočit. Nic zajímavého. Když si vezmu, odkud jsem sem přilez, teda. Tohle to mi trvalo docela dlouho, než jsem našel. Teda jako tohle to objevit nebylo složitý samozřejmě, a pak jsem v tom stísněném prostoru přehlídl, že tady... Jo, máme ještě jednu. Tuhle fikanost. Bohužel jako to otevření jinak nejde. Takže to nevypadalo úplně náramně. Were these gifts for the ancient rulers of Yamatai? Or was there some kind of battle here? Pěkná přilbička. Plus v této lokaci, no samozřejmě ono to nefunguje, když lára ve vodě, v této lokaci se zase sestřelou takový ty, oni tomu říkají totémy, mě to připomíná teda mnohem víc. Víc mi to připomíná takový ty lapače snů indiánský. A jich tu snad nějakých 10. Ale co je hlavně podstatný, je tu jeden tak schovaný, že to, že jsem ho objevil, považuji za hroznou náhodu. Takže byť, jak jsem říkal v tomhle návodu, nebudu procházet hru na 100%, protože to by jsme tu byli opravdu hodně dlouho. Holka je tady. Jako nevšimnout si tady. A já vám ukážu, kde ten talisman je. My jsme zatím teda žádnej nepotkali. Vidíte teďka mezi ulařinýho copu. Jo, se na něj podíváme takhle. Támhle je. Samozřejmě pistolí odsaď sundat nejde.
left and we discovered that. Ale odsaď už by to mohlo jít. Pic. A je to. No, takže a teďka už je hořlavý, výbušný, klasický. Jo, takže tenhle ten talismánek, co jsem vám chtěl ukázat, protože zvláštní, že jsem ho nehledal moc dlouho. Našel jsem ho hned. Možná by se vám to taky stalo, ale přišlo mi, že ta lokalita jeho je taková. Do záludně schovaná. The tomb must be in the lower levels. Ah, the elevator is jammed. No a paradoxně nám tady nejde o toho odseknout, nám tady jde o tomu urvat všechny kolečka a nechat ho zřítit dolů. I'm on the right track. Just need to figure out a way to drop the elevator with more force. Otevřeme, aby jsme měli volný přístup. Myslím, že tady někde taky něco bude viset, nějaký ten talisman. Command to operative. Stop. Jo, tady je díra pro kolečko. A slez dolů prostě, no. Got to pry those other... Got to blast my way out of here. Jsem taky věděl, že uděláš, ale samozřejmě takhle jsem to nemyslel. No nic, no.
Další kolečko je dole. A jo, vlastně ono taky mě napadlo ještě druhý způsob, jak by to šlo udělat. Věřte nebo ne, ale předtím jsem tady sem prolezl, takže jsem, jak tam se snažil poprvý, dostal touhletou dírou od toho kola a nalezl jsem po té zdi. Tak, jedno zbývá. Kde jsme to likvidovali? Přivolej výtah. Ano, tomu říkám trik. Součástky. Něco ještě je tady, to si taky pamatuju. Jo, keška. Já to nechci zase moc zanedbat, sběr těch součástek z jednoho prostého důvodu, a sice, že když bych to asi jenom prolítnul a nic nezbíral, jak zkušenostní body, tak tohle. Tak jednak bych vám takhle neukázal teda, kde jsou ty úplný mapy, a následně si to můžete najít sami, že jo, to už jako docela jednoduchý, jak jsem ukazoval, si označit vždycky kešku nebo dokument, relikvii, co hledáte, a ono vás to k ní skoro dovede. No ale druhak, nevím, asi by to bylo čím dál tím těžší, když by se neměl ani zkušenosti, ani vylepšený zbraně.
These figures, warriors, they're in Himiko's tomb. They protected her. And is this you? Were you some kind of general? You committed seppuku. I have failed, my queen. The ritual was corrupted. The priestess knew only death could save her and took her own life. Now the first and last queen lives a half-life, a soul in a decaying body. Her rage became the storms and will not stop while her soul is tied to this earth. My storm guard are sworn to protect her. They must continue, but I cannot. Is trapped in a decaying body. That's what's causing the storms. To stop the storms, we need to destroy the body in the ritual chamber. How the hell am I going to convince the others? Zábava začíná. No, tak to zase tak moc ani nebolelo. Zase kouzačka. Lara se tam potřebuje dostat, ale to až zase v dalším videu. Čili díky za sledování zatím a typu, že nás čeká ještě tak 3, 4, spíš 4 videa. Tak jo, díky a mějte se zatím.